Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání příklady. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 42 a zároveň menší než 52 vybarvěte žlutě. Dívám se na první sloupeček, co pak tady je zajímavého. 10 minus 8, 40 minus 8, 50 minus 8, Všechno je to o celé desítky a samé stejné odčítání. Podívám se na číselnou osu, jak to tam bude tohle vypadat. Takže 10, 10, a bylo tam minus 8, rovná se 10 minus 8, minus 8 rovná se tady 2. Tak, bude nějaká dvojka... U příkladu 40 minus 8, takže 40. Já si to tady přepíšu. 40 minus 8 rovná se. A, bude tam. 32. Čili nerozbíjel jsem první desítku, ale pohyboval jsem se ve čtvrté desítce. Tři desítky tady mám celé a ty dvě jednotky zatím. 32. Čili, kdybych rychle chtěl počítat 50 minus 8 rovná se 42. 50 minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ano, 42. Ejhle, jak mě může pomoci příklad z první třídy. Tak, vrátíme se do cvičení a napíšeme 10 minus 8, 2. Pozor tady. Musíme rozbít tu desítku 32 a zase o desítku míň 42. Takže 10 minus 7 rovná se 3. A teďka budeme tohleto používat. 40 minus 7 rovná se 33. 50 minus 7 rovná se. 43. Tak, jako tradičně, zbytek nechám na vás, ale pozor, ukážeme si to větší než a zároveň menší než. Tak, rychlá osa, tady mám 42. 42 větší, čili všechno, co je doprava, a zároveň menší než 52. Takže 52 a co je menší, tak všechno, co je doleva. A tady je napsáno a zároveň, čili oboje musí platit na jednou, čili čísla, která se vejdou do tohohle, toho, do téhleté mezery. Tak, dvojka se tam nevejde, ta je někde úplně tady bokem. 32, mm, -mm to ta je tady někde, ta je ještě před 42. 42, no ta se tam taky nevejde, protože je na hranici, takže to musí být větší. Ne, rovná se. Takže z prvního sloupečku vůbec nic. Trojka se tam také nevejde. 33 se tam také nevejde. Vejde se tam vůbec něco? 43. A? Těsně, ale vejde. O jednu větší než 42 a určitě menší než 52. Takže 43. Hm, to bude hledání. Rychlé řešení. Jo, je to tak. Dobře, no tak dopočítejte a při počítání si nezapomínejte pomoci a kdo si to chce třeba stížit, může počítat ze spoda nahoru a tu pomoc mít jenom v hlavě, to by bylo ještě lepší.